Marguely, Lucia, šiká mě. Kolikrát jsem říkal, že ho má někdo opravit. No, mockrát. A kdy se konečně dočkáme? No, nejsou dušičky na opravu. Nejsou. A my to nesvedeme. Nesvedeme. Všechno, abych si scháněl sám i dušičky, i kůže líný. Tak my je seženeme. Seženeme. Jenomže my to taky nesvedeme. Nesvedeme. Však já už někoho seženu. Vy budiš k ničemu. Už mě to nějak zmáhá. Dny mi připadají delší a delší. Tak si někdy říkám, že by ten náš klub mohl taky občas přiložit ruku k dílu. Sám moc dobře víš, že jsme našeho Vaška nikdy k žádný pořádný práci nepustili. Tak se nedím, že si ji nevšímá ani teď. Asi jsme ho rozmazlili. Dobrý podvečír. Vítej, Andulko. Dobrý podvečír, Andulko. Tak už se taky těšíš k muzice? Však už se nemůžu dočkat, jak si dneska zatancuju. Vzít si na sebe to nejhezčí, co mám, a jít s Vaškem dokola. To je něco jiného, než tancovat celý den na poli s Ráběma. Moc ti to sluší. Tak pojď, hezky se u nás posaď, ať nám nevyneseš spaní. Kolikrát už jsem si říkala, že takový pracovitý děvče jako ty a myslí si zrovna na našeho Vaška. No, jestli ho ty nenaučíš pracovitosti, tak ji snad od tebe odkouká. To už by jí přece dávno odkoukal od vás. Andulko, kde jsi tak dlouho, holka moje zlatá? Muzikanti už se scházejí a... A tady je zase plno práce, Vašíku. Andulko, práce přece neuteče. A jestli si nepospíšíme... Přijdeme o první písničku. No, co pak ty se k muzice netěšíš? Je mi, Nanku, jak pak bych se netěšila. Vždyť já bych dokázala protancovat 7 dní v týdnu. Ale písniček bude večer u muziky ještě nepočítaný. Tak co takhle pomoc paní mámě a pan tátovi z prací? Já se postarám tady a ty skoč naštípat dříví. A za chvíli jsme u muziky. K čertu s takovou prací. Na dřeva je dost času v zimě. Ty máš vždycky na všecko dost času. Ale jak paní máma napeče? Je už ten kluk zase někam zmizel. Párem volu, aby ho jeden tahal k práci. Děvče, děvče, dřív by se jeden dočkal pomoci od samotného pekla, než od toho našeho kluka. Na práci by čerta si stačil, ale kdo ví, jestli by i on nebyl na Vaška krátkej. Třikrát to bylo vzpomenuto peklo a tak jsem tu. Snad to není. Už vůbec není. Belzebub! K vašim službám. Moc dobře vím, co vás trápí a mám pro vás návrh. Vezmu Vaška na rok do služby a naučím ho pracovat. Tím by Vašek zachránil tady pan tátu a paní mámu před peklem, které čeká na rodiče, co svoje děti rozmazlili tak, jako oni rozmazlili Vaška. Cože? Kdože ho rozmazlil? Nedráždí ho, vždyť má rohy. A k
Kam by to bylo do služby? No do pekla, Andulko, do pekla. Do pekla. A to už Vaška nikdy neuvidíme? To záleží jenom na něm, paní mámo. Možná se napraví, když u nás ten rok vydrží. Chudák Vašiče. Víš, co se říká? Podej čertovi prst, vezme si celou ruku. A dodržíš slovo? Ty jediná tady peklu nepropadáš. A proto můžeš se mnou uzavřít smlouvu. Co v ní slíbím, to taky dodržím. A za rok tu bude Vašek zpátky. Ale ty se musíš zavázat, že za celý ten rok ani jednou, jedinkrát nahlas nezalituješ, že tu Vašek není. Jinak propadneš peklu sama. Můžeš zachránit všechny tři před peklem. Což o to, rok uběhne jako voda. A jestli se tam Vašík naučí pracovat a nebude líný? Tak dobrá. Ale nezapomeň, jestli jen jednou zalituješ, Vašek se vrátí, ale ty půjdeš místo něho a zůstaneš už v pekle na věky. Tak kde jsi, Andulko? Všichni už jsou dávno v kole. Opravdu máš chuť na pořádný tanec, Vašku? Už se nemůžu dočkat. Tak pojď se mnou. Andulko, paní mámo, pozdáte! Představuju vám Vaška. Na zemi by pořád jen tancoval. Ale my si ho tady chvíli necháme a naučíme ho pracovat. Do jakýho kotle máme tu hříšnou duši pro začátek uložit? Zatím do žádnýho ještě nám nepatří. Ale do roka tu duši budeme mít. Nech toho! Tak tedy Vašku. My čerti se práce štítíme, ale dokážeme se ochotně o ní postarat pro druhé, zejména pro takové lenochy, jako si ty. Vašičku, Vašku, když tak rád tancuješ, tak si nejdřív ze všeho zatancuješ hezky s koštětem. A potom naštípeš dříví, aby bylo čím zatopit pod kotlem. Ty mě tak si vysloužíš skývu tvrdýho chleba a doušek hnusný zkažený vody. Ne, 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 maminko! Pěkný dobrý odpoledne, vinčuju. Pěkný dobrý odpoledne, vinčuju. Pěkný dobrý odpoledne, vinčuju. Vítej! Vítej, Andulko. Promiň, že jsme tě hned neslyšeli. Ale představ si, od chvíle, co tu Vašek není, máme dojem, že pořád slyšíme ten čertovský smích. Srdce nám to může utrhnout. Tak jsme si raději zacpali uši. Co tam chudák asi dole musí vytrpět? Ale ať otevřeme kamna, dveře, okno, všude ten smích. Já na tom byla první dny stejně. V jednom kuse jsem měla slzy na krajíčku. Ale pusu jsem si zamkla na tři západy a raději jsem si poplakala, než bych nahlas zalitovala. Ale teď už nic neslyším. Maminko, slyšíš? Vůbec nic. Na mou duši. To se mi ale ulevilo. Ještě, že jsi přišla, Andulko, jinak bychom tu seděli se zacpanýma ušima ještě teď. Chtěla jsem se jen zeptat, jestli nepotřebujete s něčím pomoct. Sama toho máš u sedláka jistě dost. Jsi moc hodná, že jsi se na nás přišla podívat. Však víš, jak tě rádi vidím. Svatá pravda. Společně nám to líp uteče a než se nadějem, je tu znovu posvícení. Vaš, jen když se
všichni činí, peklo je fajn. Ale má svůj řád, peklo je fajn. A pravé dobrodiní. Pro ty, co se učí pracovat, jestli chceš jíst, tak husičku ti dáme. A žízeň máš. To přece musíš být. Ovšem ne dřív, než práci doděláme. Teď je čas. Tady není, peklo je fajn. Až. Nejsou tu vánice, peklo je fajn. Až. A když se čertě žení, koláčky napečou. Čertice, jestli chceš jíst, tak husičku ti dáme. A žízeň máš. To přece musíš být. Ovšem ne dřív, než práci to děláme. Teď je čas potom přeložit. A jak? Dávala, vamos! Hoj! Zase. Jaký hříšníky vlastně peklo sbírá? To máš různý. Ale divil by ses, kolik je tu takových, který prolenošili celý život. Proč zrovna mě chce peklo napravit? To ví. Jenom Belzebub. Belzebub. Ale řeknu ti jedno. Určitě je v tom nějaká čertovina. Čertovina. A víte, co vám řeknu? Ne. Že mě tady ta práce docela baví. Ježiš, se mi všechny chloupit. Pracuj, ale sám. No, ale veselý moc nejseš. Co asi dělá Andulka, holka moje zlatá? Jestli pak si na mě taky někdy vzpomene? Nevzpomene. No, na koho by měla vzpomínat? No. Na toho Lenocha Vaška? No. Ne, co je? Co se děje? No. To nic. To nás volává Belzebub. Taková čertovská čtvrthodinka. Luciáši! No? Počkej. Co? Ale... Ne, počkej. Kdo vlastně vyměřuje lidem, jak dlouho mají zůstat v pekle? No přece oni sami. Svými nedobrými skutky. No počkej. A je možný se dostat z pekla ven? Kdepak? Zatímco skončit v pekle nedá žádnou práci, ven se lze dostat jenom se svolením Belzebuba. Ovšem, co se lidí týče, nám čertům stačí, když si vzpomeneme, kde chceme zrovna být. No. Ale něco ti prozradím. Některým čertům se nahoře, tedy na zemi, tak zalíbilo, že jsme zapomněli, jak zpátky. No. Jenomže peklo má pro takový případ říkanku. Stačí říct. Stačí říct. Čertikují čertovinu. Ať zní v pekle. Pěkně. Splynu. No. No. A našinec je hnedka tady. No hele, tak už radši běž. Tam. No, aby si nedostal. Jo. No. Pekle splen. Ještě loni jsem na to líp viděl. Tak se mi zdá, že ten rok uplynul jako voda. Už tu máme zase posvícení. Ani nevíš, jak se těším, až se Vašek objeví ve dveřích. Co myslíš? Pustí nám ho. Však víš, že Vašek byl jenom línej. Jinak zlej kluk nebyl. Tak co by si ho tam nechávali? Co všechno za ten rok asi prožil? Dobrý podvečí. Dobrý podvečír, Andulko.
Já jsem musela alespoň na chvilku přijít. Vždyť já už se nemůžu toho zítřka dočkat. Však my už taky ne. Už aby jsme měli toho našeho Vaška doma. Vyťte. Šátky, šátečky na prodej. Panenka by si nepřála hezký dáreček o posvícení. Třeba takový krásný šátek. Jsou opravdu moc hezký. Však koupil každý mládenec, který už má děvče. To by byla ostuda nekoupit, když je posvícení. Panenka asi nemá mládence. Ale má. A co pak je to za mládence, kterýmu jeho děvče nestojí za jediný šátek? To se radši pohlídnout po jiným, co s takovým lakomcem lakomým. Můj Vašek tedy jisto jistě není žádný lakomec. A určitě bych mu za ten šátek stála. Kéž by tu byla, by vám to mohl dokázat. Nedodržela si svůj slib, Mariko. Ale já svůj dodržím. Vašku! Vašku! Mámo! To jsem šťastná, že jsi se mi vrátil. Vašku! Jsem rád, že jsem zase doma, táto! Vítám tě! Před rokem jsem vám slíbil, že přivedu do pekla další duši. Svůj slib jsem splnil. Tady je smlouva. A Andulka patří nám. Asi na můj vkus je příliš hodná a pracovitá. Ticho! Něco s tím musíme udělat. No, ale co? Všichni dobře víme, jak Andulka ráda tancuje. A proto jí umožníme, aby si svou vlastní cestu do pekel protancovala. To se tedy povedlo. Škoda toho Vaška. No, to jo. Teď by se nám hodil. To by se hodil. No. Není všem dnům konec. A co Andulka? Jak se jí daří? Jestli hned nepotřebujete s něčím pomoct, tak já bych za ní na chvilku skočil. Myslím, Vašku, že Andulku na statku nenajdeš. Zmizel. Kam? Právě tam, odkud se ty před chvílí vrátil. Jenomže zatímco ty jsi tam byl jenom na rok, Andulka už tam musí zůstat na pořád. Co to povídáte, Andulka v pekle a na pořád? Vašku, to přece není k smíchu. Pan táto, Andulka přece do pekla nepatří, teď by jim to tam obrátila vzhůru nohama. Víš, Vašku, ono je to všechno trochu jinak. Co se stalo? Je to snad moje vina. Myslím, že ti musíme říct pravdu. Andulka je v pekle. Vlastně místo nás tří. Jak místo nás tří? No, Belzebub jí slíbil, že tě vezme na rok do služby a naučí pracovat. A tím vlastně zachrání tebe i nás před peklem, který na nás čekalo za to, že jsme tě rozmazlili. Jenže Andulka nesměla ani jednou zalitovat, že tu nejsi. A ona zalitovala. Jo, jo. Já jsem se v pekle natrápil, jestli si ta holka na mě vzpomene. Pani mámo, pan táto, buďte tady s pánem Bohem, já si pro Andulku dojdu. Co to říkáš, Vašku? Nikdo přece nezná cestu do pekla zpátky. Buď rád, že seš doma. Ne, Andulku jim v pekle nenechám. Čerti totiž. Čerti. Čertikuj čertovinu, ať s ní v pekle pěkně splynu. Vašku, Vašku. Tatínku.
pak jde fakt. Od toho jsme tady přece my. A všichni pryč. Musíme Andulku opravit. Ale samotné by mi to šlo líp. No jo, no. Pozor, jak mi nepomačkáte šaty. Ale ne. Na česání jsme tu přece taky my. No, posadíme hezky. Tak, prosím. A což si s novým šperkem trochu zatančit? To je nápad. Pojďte, pojďte si jít, pojďte. No, fajn. Vaše veličenstvo, procházel peklem jako by nic. A víte, co říkal? Že prý se jde podívat, jestli se s vámi nekymá citru. Přesák. Víš, co jsem? Belzebub. Geniální. Geniální Belzebub. Jen jsem si na něho vzpomněl a už je tady. Vítej, Vašku. Vítej, Vašku. Zajídlo je pro tvé šikovné ruce u nás práce vždycky dost. To věřím. Jenomže já jsem nepřišel, abych vám tady sloužil. Ale podívejme, do pekla se přece dostane jen ten, kdo tam patří. A cesta zpátky není pro nikoho, ani pro tebe. Ha! Jenom jestli nelžeš, Belzebube. Geniální čert nemá lež zapotřebí. Ven se nedostaneš. No dobrá, možná, že do pekla patřím. Ale nevěřím tomu, že se do pekla dostane jenom ten, kdo si peklo zaslouží. Moc dobře víš, Belzebubi, že tady držíš dívku, která sem vůbec nepatří. Dívku? Víš o nějaké dívce? O žádné dívce nevím. O žádné dívce nevím. On taky ne. Teď lžeš, Belzebube. Pojď! Jestli chceš, můžeš se přesvědčit. Andulko! Andulko! Já jsem si pro tebe přišel! To jsem já, Vašek! Mě snad neslyší. Co jste s ní provedli? Tak vidíš, nemáme tu žádnou takovou, která by sem nepatřila. Tahle celé dny jen tančí. Musím s ní mluvit. Můžeš, jestli bude o to stát. Teď je z ní zámecká paní a ty nemají času na zbyt, protože ho všechen protancují, všechen. Andulko, to jsem já, Vašek. Já jsem si pro tebe přišel. Neboj, já už jsem se naučil pracovat, ve všem bych ti pomáhal. Štípal bych dříví. Taky bychom se někdy zašli k muzice, zase bychom tancovali. Spolu. Říkáš, že by se našel čas zajít si k muzice. Ale tady můžu tancovat, kdy chci. A jak dlouho chci. No. A podívej, jak se ti líbí moje šaty? Moc hezký. Andulko, to přece nejsou tvoje šaty. V těhle by si u nás v muzice přece nešla. Tam ne, ale tady ano. Taková je pravda. Andulku si na dobro ztratil. Z pracovitého děvčete je teď zámecká slečinka, která pořád jen tancuje. Vašku. Luciáši. Vašku. Chceš vědět, jak z pekla ven i s Andulkou? No to se ví, že jo. No, musíš ji přinutit pracovat. No jo, ale jak ji mám přimět k práci? No, to už je na tobě, Vašíku. Luciáši. No, co? Proč ty mě vlastně pomáháš? No, když mi tady s Luciáškou tak strašně přejem zamilovaný. No. Jestli nám nebylo líp, než se všechno tak podivně semlelo. Měli jsme Vaška. Mohli jsme se těšit, že ho Andulka přiměje k práci. Ale mohli jsme se taky těšit na peklo. On si ten Belzebub žádnou legraci nedělá.
Ví, to zpočátku vypadalo docela dobře, že ho v pekle naučí pracovat. Že se za rok vrátí. Měl si Vaška líp hlídat. Kdo to kdy slyšel, aby Belzebub myslel na dobro lidí? A přelstít čerta, to se taky sotva komu podaří. Nemáme čas. Byl jsem dlouho z domova a naučil jsem se ve světě ledacos. A taky jsem se tam naučil jeden úplně novej tanec, tak jsem říkáš si myslel... Říkáš novej tanec? A naučíš mě ho? Naučím. Rád. Jenom nevím, jestli to bude, protože se k sobě oblečením jaksi nehodíme. Ale jedno řešení bych měl. Ten tanec se totiž nejlíp nacvičuje, když se v rukách drží koště. Tak jestli by to nevadilo? No, když se to tak nacvičuje, proč by ne? Tak! Pravá noha dopředu a ruce dozadu. Levou nohu přisunout a ruce taky. A pravá noha dopředu a ruce dozadu. Levou nohu přisunout a ruce taky. A teď to zkusíme naopak, ale to si musíme předat koště. A levá noha dopředu a ruce dozadu. Pravou nohu přisunout a ruce taky. Levá noha dopředu a ruce dozadu. Pravou nohu přisunout a ruce taky. A teď si zkusíme otočení doprava a vrátit koště. A zkusíme si otočení doleva a vrátit koště. Výborně, výborně. Je vidět, že se snažíte, ale bez těch košťat to přece jenom není ono, co kdybyste se ještě po nějakých košťatech porozhlédli. Tak, to je ono. A teď se do toho můžeme pustit, jak se sluší a patří. A pravá noha dopředu a ruce dozadu, levou nohu přisunou a ruce taky. Pravá noha dopředu a ruce dozadu, levou nohu přisunou a ruce taky. Pravá noha dopředu a ruce dozadu, levou nohu... Co se to tady děje? Co pak tohle je? Vždyť oni snad doopravdy pracujou, no? Nebo mi převrátíte peklo vzhůru nohama? To od nás práci donutil? On nás to naučil. On by nás úplně upracoval k smrti. Je to taky nemavý. K čertu s tebou, Vašku. Totiž na zem s tebou. I se vším, co k tobě patří. A to hned! Zavádět mi tady práci. Fuj! Jo. Maminko! Táto! Tak vy jste se nám přece jen vrátili. Vašku, Andulku. Táto! Andulku! Andulku! No, já to od maminky schytal, že jsem tě neuhlídal. Ale nechtěl bys si mi prozradit, jak si to kouzlo vlastně provedl? Ale copak, vy se chystáte do pekla, táto? No... Leda, až tam budu muset tady pro maminku. Tatínku, nezlo. A buď rád, že to všechno dobře dopadlo. Andulko, to koště ti sice sluší, ale na tancování tady máš přece mě. A na práci taky? Taky, Andulko. Taky.